Ahoj, vítám vás u podcastu Niké Štorch, kde se zabývám nejrůznějšími kriminálními případy, ale i konspiračními teoriemi. Dnes se vrátíme do Česka a do poloviny 20. století. Bude řeč o tehdejší zdravotní sestře Marii Fikáčkové. 9. září 1936 se v Sušici v plzeňském kraji v okres Klatovy narodila Marie Šmidlová, později Fikáčková, jak ji budu i nadále nazývat. Její dětství nebylo zrovna ideální. Vyrůstala v poměrně chudé rodině, která se i po válce stále hlásila k německé národnosti. Její otec byl Němec a i sama Marie se označovala za sudickou Němku. Její otec byl silný alkoholik a měl násilnickou povahu. Netajil se tím, že nenáviděl Čechy. S matkou si Marie nerozuměla a čím více dospívala, tím více se konflikty mezi nimi zostřovaly. Hádky byly čím dál pručí, dcera na matku vulgárnější a dokonce padly i nějaké facky a Marie matce vyhrožovala, že ji zabije. Marie nebyla jedináček. Měla mentálně postiženého bratra, o kterém později řekla, že ji šikanoval a terorizoval. Po válce se dostávala do křížku i se sousedem, který se pro změnu netajil zase tím, že nesnáší Němce. Z Marie se stala hezká mladá žena. V roce 1955 úspěšně absolvovala střední zdravotní školu v Klatovech s velmi dobrým prospěchem a ještě téhož roku nastoupila v Sušici do tzv. Ústavu Národního zdraví. V roce 1957, tedy dva roky poté, co začala pracovat, byla přiřazena na novorozenecké oddělení. Fikáčková k tomu byla tehdy donucena pod podmínkou, že je to jen dočasné. Uvědomovala si totiž, že děti nemá úplně v lásce. Nakonec na tomto oddělení strávila tři roky a brala to jako podraz od vedení nemocnice. I když Fikáčková práci na tomto oddělení nesnášela, byla velmi pilná a svědomitá a dokonce se uvažovalo, že přebere post vrchní sestry. Mezitím se Marie provdala za Lomíra Fikáčka. Manželství měli dokonale naplánované. V roce 1960 se chtěli zúčastnit Spartakiády, O rok později chtěli strávit dovolenou u moře a teprve poté měli začít pracovat na mimínku. K naplnění těchto plánů už však neměli příležitost. Jak už tušíte, vzhledem k oddělení, kde Fikáčková pracovala, svůj vztek si začala vybíjet na nevinných novorozených dětech. Samotná Marie vypověděla, že za jejími činy stály dvě věci. Ta první byla, že je sudecká Němka a z celé své duše nenávidí Čechy. Druhým důvodem byla její perioda. Ať už během menstruace, těsně před ní či po ní, trpěla návaly v steku. Cituji. Bytí dětí jsem dělala v době, když jsem měla dostat menstruaci, anebo v průběhu menstruace, neboť mě rozčiloval pláč dětí, což ve mně vzbudilo úplnou nenávist k dětem. Konec citace. Soudní psychologové ji uznali jako příčetnou. Měla však sklony k depresím, hysterii a nekontrolovatelnými záchvaty vzteku. Obhajovala se tím, že v takovém stavu by byla schopná udeřit i své vlastní dítě. Další teorií je, že Fikáčková byla zamilovaná do jednoho z vedoucích lékařů na jejím oddělení. Ten ji však odmítnul a Fikáčková se mu chtěla pomstit. Dětem začala ubližovat v roce 1957, tedy v to období, kdy nastoupila na toto oddělení. Ubližovala dětem tak, aby v žádném případě nepadlo podezření na ní. Různých modřin a zranění dětí si všiml personál až na druhé směně a většinou to bylo připisováno neopatrné manipulaci během přebalování a také tomu, že matky byly neskušené. Cituji. Novorozené dítě jménem Jana Motiková začalo křičet. To mě natolik rozčílilo, že jsem dítě uchopila za pravé ucho a pruce trhla. Když jsem si všimla, že se začíná řinout krev, řekla jsem, že šlo o nehodu při manipulaci s dítětem. Konec citace. Za tento čin dostala pouze napomenutí od svých nadřízených. Primář Jaromír Hrbáček vypovídal takto, cituji. Dne 20. dubna hlásila mi sestra Fikáčková, že minulý den natrhla dítěti ouško, Poněvadž se jednalo o první případ neopatrnosti sestry Fikáčkové, vše jsem dál nevyšetřoval a spokojil se s tím, že jsem sestru napomenul, aby dávala lepší pozor. Konec citace. Dalšímu miminku ze vzteku zlomila ruku. Lékaři si to však vysvětlovali tím, že k takové zlomenině muselo dojít při porodu. Fikáčková se přiznala, že během tří let které strávila na tomto oddělení, spáchala alespoň deset vražd. Avšak kriminalistům se podařilo prokázat pouze dvě vraždy novorozenat. 23. února 1960 dostala na oddělení dva novorozence, chlapečka a holčičku. To ji ale rozzuřilo. Cituji. Už tak jsem se starala o 14 nebo 15 dětí, Nestíhala jsem a oni mi ještě přidávali další práci. Konec citace. Chlapeček byl potichu, ale holčička neustále plakala a takto fikáčková vyřešila po svém. Cituji. Při stisknutí hlavičky proserové jsem cítila, jak se mi prsty boří do hlavičky, ale necítila jsem v tomto okamžiku žádné praskání lebečných kostí. Pouze jsem cítila, že hlavičku mačkám a tato povoluje. Po krátkém rozrušení jsem se uklidnila a pracovala jsem dále ve skládání plen na inspekční místnosti. Konec citace. Stravotní stav holčičky se samozřejmě zhoršoval. Lékařům to ale Fikáčková nahlásila až o několik hodin později a miminko se již nepodařilo zachránit. Holčička byla na světě pouhých 20 hodin. V ten samý den se stane ještě jeden incident. Na oddělení totiž leží pětitýdenní holčička jménem Hanna Hamlbauerová. Je to malá vnučka Františka Rybáčka, muže, který rodině Fikáčkových skonfiskoval rodný dům. A Marie se mohla pomstit tím nejhorším způsobem. Cituji. Děcko jsem vykoupala, utřela a oblékla. Když se mi dala do postýlky, několikrát se mi uhodila do zadní části hlavy. Malá Hanička umírá 25. února v 8 hodin ráno na následky zranění. Obě děti jsou samozřejmě poslány na pitvu a patologovi po provedení obou pitev nesedí, že v jeden den zemřeli dvě děti na totožná zranění a informuje lékaře na novorozeneckém oddělení. 27. února je Fikáčková začena přímo na svém pracovišti. Byla naprosto klidná, nebránila se a spíše na ní bylo vidět, že se jí ulevilo. Po svém začení vypověděla, cituji. Kromě dvou posledních případů, Proserové a Hany Hamlbauerové, zbyla jsem ještě deset dalších dětí, které na následky mého bytí zemřely. K tomuto chci dodati, že na některé jména těchto zemřelých dětí jsem si vzpomněla, ale na další děti si už vzpomenout nemohu. Konec citace. Tehdy vypovídala i o své první vraždě z roku 1957. Cituji. Na jméno tohoto dítěte ani rodičky si nemohou vzpomenout. Bezpečně si pamatují, že dítě jsem tloukla do hlavy nebo prsou a že smrti dítěte se toto přičítalo ze strany lékařů na úkor porodu. Konec citace. Pro kriminalisty začala mravenčí práce. Porovnávali ručně vedené dokumentace, pitevní protokoly a také rozpisy služeb jednotlivých sester, ale i lékařů. Za celou dobu nebylo Marii Fikáčkové prokázáno žádné jiné úmrtí novorozence. Neexistuje k tomu žádný důkaz. Fikáčková s vyšetřovateli spolupracovala, jak jen to šlo, a velmi ochotně své činy demonstrovala na panenkách. 6. října 1960 byla Marie Fikáčková odsouzená k trestu smrti. Její obhájce se proti rozsudku dvakrát odvolal, avšak neúspěšně. 13. dubna 1961 byla Fikáčková v ranních hodinách popravena v suterénu pankrátské věznice oběšením. Bylo jí 24 let. Stala se tak první ženou, která byla popravená za násilný čin. Děkuji vám, že jste došli až sem a budu ráda za každý like či komentář a nezapomeňte na odběr, abyste věděli o dalších dílech, které výjdou. Také jsem se rozhodla, že budu videa vydávat každé úterý, doteď to bylo po 14 dnech, takže vás budu oslovovat častěji. Mějte se krásně a za týden se na vás budu těšit pro změnu s nějakou konspirační teorií. Děkuji vám, že jste došli až sem a budu ráda za každý like či komentář. A nezapomeňte na odběr, abyste věděli o dalších dílech, které výjdou. Také jsem se rozhodla, že budu videa vydávat každé úterý, doteď to bylo po 14 dnech, takže vás budu oslovovat častěji. Mějte se krásně a za týden se na vás budu těšit pro změnu s nějakou konspirační teorií.